Takže ahoj, já jsem Helča, vítám vás u nového videa. Dneska budeme třídit šatník část 2, po tom, co jsem zhubla. Jelikož se vám minulý video líbilo, rozhodla jsem se teda udělat i část 2. Mně to pomůže, protože se toho aspoň zbavím a protřídím si to. Budu ráda, když mi dáte odběr, like a napíšete něco do komentáře. A ještě vás prosím, abyste respektovali můj názor o tom, co si chci nechat a co si nechci nechat. Mám k tomu očividně nějaké svoje důvody. A jestli se mi něco líbí, tak si to prostě nechám. Jako první mám takový úplně obyčejný černý tílko, určitě nechám, je úplně nový, kupovala jsem ho v sekáči, strašně se mi líbil celkově ten střih a že to tady má jakoby ještě jednu vrstvu, aby to líp zakrylo, myslím si, že vypadá dobře, normální, v pohodě, jedem dál. I když prostě tohle tílko vypadá taky dobře, tak se ho asi chci zbavit. Ono má na sobě takový pěkný vzor, je z HM-ka, ale je tak krátký, že se mě to strašně často jako vysouvá nahoru a není mi to pohodlný, takže prostě pošlu dál. Někdo, kdo je třeba trošičku silnější, si myslím, že by ho mohl vynosit, protože mě to prostě sjíždí nahoru. Další mám takovýhle tílečko, který má úplně letní vibe. Líbí se mi, je, jak to popsat? Myslím si, že je hezký. Líbí se mi tohle, akorát mám trošku problém do něho napasovat prsa, protože nevím, kudy si je tam prostě dát, ale líbí se mi, nechávám. Teďka pojedeme, když tak jenom tmavý topy zatím. Tady tohle kaky jsem na sobě ještě nikdy neměla, má trošičku takový 2000-kovej vibe, takže asi ho pošlu dál, má na sobě dokonce ještě vysačku, takže pošlu dál. No, tohle tílko je sice moc pěkný, je semišový, ale mám pocit, že už je mi velký. Mně bylo velké i přes ty ramena, když už mi přišlo, ale myslím si, že teďka už je mi velký i co se týče prostě prsou a tady toho. Oni ty ramínka jsou strašně, fakt jako strašně dlouhý byly, když přišlo. Je moc pěkný, no. Je moc pěkný, ale asi ho radši pošlu dál prostě. Tohle tričko jsem si koupila, ale neměla jsem ho nikdy na sobě, protože je strašně krátký. A je to takový ten tenoučký materiál, co prostě výjíždí jako nahoru. Ale když se na to takhle dívám se na sebe v tom videu, tak si myslím, že to vypadá dobře prostě. Jen si prostě obávám, že už je moc velký a fakt bych ho měla poslat dál, ale je teda hodně příjemný. Tak já nevím. Napište mi názor do komentáře. Tenhle topík už je mi velký. Líbí se mi, jo. Líbí se mi, ano, ale prostě... To lidi, já se zbavím snad všeho, ale fakt jako je velký. Je velký, pošlu ho dál. Pošlu ho dál. Budu doopravdy nekompromisní. Opravdu. No tak tomuhle topíku mám taky svoje, možná se některý z vás pamatujou. Mně se moc líbí ten design, ale tady se to hrozně popraskalo a myslím si, že už je to na mě prostě moc velký zbytečně. Předtím jsem to měla zpět na tělo, teď už to na mě tak jako hlaje prostě. To mi tady nic nezbyde, ale pošlu dál. Pokud vás nějaký kousek zaujme, nebo prostě používáte Vinted, zajímá vás, co prodávám, tak se mrkněte na můj Vinted. Pokud by vás to třeba zaujalo, jste silnější, je to vaše. Tak s tímhle tělečkem to úplně stejně jako s tím semišovým. Jo, zase přes prsa, ale tohle co? Tohle si myslím, že je ještě dobrý. Že je lepší než to semišový, takže tohle si asi nechám. Sice už je takový jako nošený, ale nechám si ho. Jo, a tohle bílý to je úplně nový. Měla jsem ho jednu na sobě a už se mi tady stihl udělat takovýhle flíček, který naštěstí, když se tak na to koukám, není zase tolik vidět. Mně se strašně líbí ten design. Mamka říkala, že to vypadá jako u nich v nemocnici. Ráda bych si ho nechala, ale potřebovala bych poradit, jak se toho flíčku zbavit. Já mám pocit, že to je od make-upu. Asi budu muset třeba jelenem nebo Arielem prostě dostat pryč. Ale to si nechám. Teď přichází barvy. Mám tohle úplně stejný i v růžové. Obě bych si chtěla nechat. Jsou to takový prostě typický letní tílečka, barevný, jo. Sladí si k tomu prostě člověk asi černý šortky. Náušnice a jde, takže... Já vím, že ono je to takový možná trochu infantilní tady to. Mně se to líbí. Jo, a mám ho takhle vlastně i v té růžové. Tak tohle tílko jsem si kupovala minulý léto. Mám strach, mně se strašně líbí. Jako upřímně fakt se mi moc líbí, pokud vám ne, ok, ale prostě mně se líbí moc. Strašně se mi líbí ten střih, ale je nebezpečný. Je nebezpečný, bojím se, že mi z toho něco vypadne. Neměla jsem ho od té doby ani na sobě, ale myslím si, že prostě na nějakou dovču, večer, k baru, tak je to prostě hezký. Já nevím. Záda má teda holý, což je takový pro mě nekomfortní stále, kvůli těm backrolls, kterých jsem se naštěstí jako částečně zbavila, ale stále tam jsou. Tak já nevím, jako já myslím, že když bych se dala pod to, tady mleze ten podprsový špek, já myslím, že když bych se dala pod to podprsenku, tak že to bude dobrý. Já si ho nechám.
Tohle si budu určitě nechávat, moc se mi líbí ta výrazná fialová barva. Akorát ten střih je takový strašně zvláštní. Já si vzpomínám, že když jsem si ho koupila, tak jsem do něho nemohla narvat prsa. Když se mě zase někdo bude ptát, proč si kupuju věci, co mi jsou malý, tak je to proto, že já si ty věci neskouším. A to bylo pozorně, když jsme byli v Drážďanech. Nebudu se vracet do Drážďan kvůli tomu, že mi lezou prsa z topíku. Já nevím, mně se to líbí. Nechávám, nemusím nikomu z vás nic vysvětlovat. Potom tohle takový světle modrý tělečko pošlu asi dál, on je trošičku průsvitný. Ta barva se mi sice líbí, ale pošlu dál. Tohle červený si určitě nechám, prostě ať mám těch barev jako víc. Líbí se mi, akorát že mi teda velký, dřív jsem ho měla na tělo. Červený si určitě nechám, i když už je trošičku volnější, tak prostě chci mít něco červeného. Myslím si, že ta barva jako vypadá docela dobře, když se na sebe tak dívám. To tělko se mi líbí. Dřív jsem ho teda měla úplně vyloženě na tělo. Co naděláme? No, tady možná patří prsa. Asi. Jo, tam patří prsa. No, tak to já tam asi nedám. Jako, to je blbost, to asi takhle. To já vypadám jak záclona. Já si vzpomínám, že jsem ty prsa předtím nemohla nacpat. Jako, proč by si člověk vždycky zhubnul tolik z prs? Nevím. Pošlu dál. Teďka jdeme na úplně obyčejný trička. Chápete, že tohle tričko stalo třeba 1000 nebo 1200 v tu dobu. A za třeba rok už je úplně jako zešedlý, tady jsou vidět žlutý fleky, je tady dírka u toho nápisu. Prostě takovýhle drahý tričko vydrží úplnej prd. Buď ho vyhodím, anebo ho prostě prodám třeba za packu. Víte co, já si ho nechám na doma a na zahradu a na zahradní práce. Musím k tomu něco říkat. Asi ho vyhodím, protože má na zádech úplně hnusný hnědej flek. Je hodně jako stísněný. A úplně někde jsem tady tohleto tričko vzala, takže pošleme dál. No tak tohle tričko jsem si koupila a neměla jsem ho nikdy na sobě, i když je jako docela hezký. Vlastně na zádech má ještě takovýhle vzor. Já ho pošlu dál, protože je trošku prusitný a to se nedá. Stejně tak jako ten Champion, tohle tričko. Třeba 1000 a už je zešedlý, prostě takový yeti, všelijaký. A nechám si ho na zahradu, ale mrzí mě to. Každopádně toto je památeční tričko. Když jsem byla na koncertu Mandraže, tak mi ho ta mamka koupila, když si mi bylo 12 let. Teď už ho neobleču, ale nechci ho poslat dál, protože jsou to vzpomínky, nostalgie. Zabijte mě za to. Já jako upřímně těch triček tolik nemám a když už je mám, tak jsou takový yeti. Že to jsou prostě trička na zahradu, jako to vám asi nemusím ukazovat, to jsou obyčejný trička, který nosím, když jsme třeba chodili barvit pod, tak už mě bylo jedno, jestli se to zašpíní nebo ne. Se budu takhle nechávat, udělám si z toho special část, ale si vzpomínám, jak mě přišlo. Jako toto je velikost XL, i když se na to tak koukám, tak to není tak vlastně, ale ono se to vůbec nenatahuje. Nebudu si to tady schovávat, je to prostě strašně zvláštní top, pošlu ho dál. Sportové věci s náma probírat nebudu, to probereme v nějakém videu úplně zvlášť, protože bych se o tom chtěla více s váma pobavit. Stejný případ, Adidas. Úplně stejný případ, tričko za 900 nebo kolik stálo, flek v podpaží, nechám si ho na zahradu. Pak mám tohle Naruto tričko, který jsem si kupovala na Anime Festu, to rozhodně zůstává, občas ho nosím, líbí se mi. Je to taková nostalgie, taky vzpomínka, takže určitě nechávám. Další Champion, ale ten už je normální, akorát prostě se obávám, že je to fake, i když jsem to kupovala na Zalandu, tak ho moc nenosím, nevím. Nechám si ho, je to prostě obyčejný tričko, je normálně v pohodě. Tohle je vzpomínkový tričko na Zošku, když jsem ještě chodila do Zošky, to si určitě nechám, je pěkný, normální. Tričko Actin Challenge samozřejmě nechávám, to jsem dostala teďka, když jsem vlastně plnila s Actinem Actin Challenge a určitě si ho nechám, je to pěkný tričko. Actin Challenge mě taky moc bavila. Pressure, to stejný. Hej, ale tyjo, toho už je víc teda. Je toho víc, než jsem čekal. Teď už přecházíme na mikiny, tohle si určitě nechám, kupovala jsem si v zimě, mám tady flek, já jsem si toho nevšimla, musím to dát, ale s ním nic není, je úplně v pohodě, je hezká. Tenhle svetřík by bude určitě velký, ale vy zapomínáte, že teďka se nosí oversized věci. A že mě píšete, že mě něco dělá širší, logicky, když je to oversized. Tak vás to třeba dělá širší, že se ten svetřík moc líbí. Myslím si, že když je mi takhle jako na volnější, takže je to prostě lepší, než když jsem ho měla takhle, protože jsem ho nemohla dát dolů přes to břicho. Určitě si ho budu nechávat. No a jestli mě něco dělá starší, myslím věci, protože se mi líbí. Jestli mě to dělá starší nebo širší, to už jakoby mě je jedno. Chápete, já prostě nosím to, v čem se cítím nejlíp. K téhle mikině mám taky svoje, líbí se mi, dávám sem fotku, jak jsem v ní vypadala, když mi přišla. Nemohla jsem ji dát ani prostě přes břicho, protože
Protože jsem na to velké břicho. To si určitě nechám, líbí se mi. Teďka si myslím, že je tak akorát. A ještě by to chtělo kousíček. Já ji normálně nosím třeba to takhle, jo. A zase, jestli mě to dělá širší. Mám takovýhle šedej svetřík, kterýho se asi zbavím. Já jsem nad tím přemýšlela už delší dobu, on je ze sekáče. Nemyslím si, že je úplně špatný, ale že mi prostě nějak nesedí a nelíbí se mi moc ta barva na mě. Takže tenhle si budu poslat dál. A myslím si, že je to moc jako hezký svetr, na mě to prostě nevypadá dobře. Vidíte, jak jsem teďka mnohem víc nekompromisní? Tenhle svetr jsem neměla ani jednou na sobě a asi ho ani neplánuju nosit. Má ještě na sobě visačku. Asi ho rovnou pošlu dál. Nebo ho dám mojí babičce, protože ona má strašně na světle modrou a takový svetr by se jí mohl líbit, takže já se jí zeptám a kdyby se jí nelíbilo, tak to prostě prodám. Potom mám takovouhle světlonkou mikino, světle modrou, která je vlastně kropnutá. Když jsem si ji kupovala, tak se mi hrozně moc líbila, ale teď už to asi úplně nefíluju. Nevím, co myslíte, jakože neměla jsem ji od té doby ani jednu na sobě prostě. Takže to je asi důvod pro to, abych ji poslala prostě dál. Potom tenhle ten svetřík, jo, prostě ty svetry, co mají tady takhle, jak to říct, nejsou tady zúžený, tak prostě dělají člověka širší. No a co, mně se ten svetr líbí, kupovala jsem ho v sekáči, hrozně se mi líbí ten vzor, líbí se mi ta barva, líbí se mi všechno na něm prostě, to si určitě nechám, i když jsem v tom širší. Pak takovýhle krásný vánoční, ten si určitě nechám na příští Vánoce. Tady z tohohle svetru mám podobný feeling jako z toho šedýho, že prostě nějakým způsobem to neštimuje, jako nejde to nějak ke mně, i když se na sebe tak dělám na tom videu, tak to není zas tak hrozný. Prostě černý set. No rozhodně se mi líbí víc než ten šedej, takže, jakož to je. Ježíš, to je se od make-upu, no super, já si ho nechám. Teďka bych vzala asi za pár šortek, protože já musím vlastně asi za 15 minut odcházet, takže bych dala ještě nějaký šortky, možná sukně a tím bych to asi skončila. Určitě se těšte na nějaký další hauly. Tyhle šortky jsou super, ty si určitě budu nechávat. Jsou pohodlný, příjemný, i když už jsou prostě takový trošku jetý. Já jsem je v letě normálně nosila, nosila jsem je občas i na spaní, takže ty si určitě budu nechávat. Já tady mám prostě šortky od pyžama. Tyhle šortky jsem od té doby, co jsem si je koupila, neměla nikdy na sobě. Kupovala jsem je na Vinteru z druhé ruky. Pošlu dál. Jako další tyhle bílý krémový asi pošlu dál. Oni sice jsou moc hezký, ale jsou trošku průhledný, takže je to takový mírně nepraktický, nevím. Rychle to dojedu, nemám už místo v úložišti. Tyhle ty šortky nosím je ráda a často. A tím bych asi pro dnešek skončila. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když dáte like, když mi dáte odběr a když něco napíšete hezkého do komentářů. Moc vám děkuju za dosavadní podporu, protože jsem natočila jenom pár videí a už tady mám skoro 2000 odběratelů. Mějte se krásně a koukněte se do popisku na můj Vinted a na můj TikTok a Instagram.